9. minutě Aleš Čermák skvěle přečetl hru a vyslal na steč Syňavského. Ten se bez větších problémů zbavil bránícího Mansverka, navedl si míč na střed a fantasticky vypálil na zadní tyč. Radost ale vystřídalo velké zklamání. 28letý obránce si bude muset na první branku sezóny ještě počkat. Video rozhodčí totiž odhalil faul Drchala na Martince, který celé gólové situaci předcházel a branka tak nemohla platit. I přesto si ale vysloužili svěřenci Jaroslava Veselého velký potlesk od svého kouče. V 17. minutě zahrozila Sparta. Mansverk přihrál do běhu Mercadovi, jenž odcentroval do vápna přímo na dobíhajícího Kairinena. Celou situaci mohl Klokanům zkomplikovat bránící Vondra. Na jeho teď ale Reichl zareagoval skvěle a předvedl prvotřídní zákrok. A Sparta byla hodně při chuti. Ve 22. minutě se Birmančevičovi na dvakrát podařilo odcentrovat přímo na hlavu Mercada. Bohužel pro domácí se ale tento slibný pokus ekvádorského záložníka do brány nevešel. Na konci 33. minuty rozehráli letenští roh na krátko. Preciado poslal míč do ohně a Jakub Martinec usměrnil hlavou jeho nadýchaný centr za záda hostujícího brankáře. I do této situace se ale vložil videorozhodčí a odhalil, že si spartanský stoper pomohl faulem. Na svůj premiérový gol v novém působišti si tak bude muset ještě počkat. O pár minut později se už ale skóre měnilo. Rysovský poslal míč do vápna, Drchal sice promáchl, ale Čermák nikoliv. Míč sice netrefil ideálně, ale i s pomocí teče bránícího Serensena jej dostal za záda Vindála. Pro Čermáka se jedná už o třetí gol do sítě Sparty v zelenobílém dresu. Po změně strance o slovo přihlásila Sparta. Po rohovém kopu musel Jusuf zaskočit za brankáře Reichla. Míč se následně snažil ještě odkopnout, ale trefil pouze do tírajícího Kuchtu. Balon následně pouze rozezněl tyč Reichlovi svatyně. Dalším rohovým kopem už ale domácí celek nepohrdnul. Preciado vypálil a do jeho střely sáhl úplně osamocený Jan Kuchta. Míč si ještě zpracoval a chladnokrevně prostřelil hostujícího brankáře. 1:1. A skóre se měnilo i v 67. minutě. Preciado vyhrál souboj 1:1 se Syňavským a jeho přihrávku pod sebe smolně uklidil Jan Vondra do vlastní sítě. Sparta tak během necelých 10 minut otočila vývoj utkání ve svůj prospěch. A na Letné mohlo být veselo i o pár minut později. Kairinen rozehrál standardní situaci přímo na hlavu Martince. Ten ještě vrátil centrovaný míč před bránu Panákovi, jehož prudkou hlavičku zneškodnil skvělým zákrokem hostující Reichl. A dorážka Kuchty se už mezi 3 tyče nevešla. A co se Kuchtovi nepodařilo v 76. minutě, se nakonec podařilo o 3 minuty později. Spolupráce na trase Rahmany Birmančevič Kuchta vyšla skoro na jedničku, ale tak, jak spartanský útočník ukázal, tak se i stalo. Alespoň tedy pokud jde o tu první část. Videorozhodčí totiž odhalil jeho offsideové postavení a druhou branku v zápase si tak nepřipsal. Sparta nakonec potvrdila roli favorita a uhájila domácí prostředí. Klokani tak budou odjíždět s prázdnou, i přestože vyhráli první poločas.